Tak trochu týdně se stavím, si stavím. To mě trochu nezajímá, ale dneska budeme stavit tu slibovanou školu. Bum, bum. Trochu se to laguje. Tak jdeme. Tu máme 114. 30. Ty lagy nenávidím. Pevně dáme asi tu podrahu. Dneska to doufám, že to dostavíme dnes. Už jsi 44. No, jdeme, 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 jdeme. Bum, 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 bum. Stavíme. Je to 3 minuty, stavíme, ty krásu. Thank you.
školeta. Super se! Já to stříhnu. Nebudeme stříhat. Dáme, musíme to dát, nemáme nic. Tak jdeme, zase na to blbou reklamu. Jak to dneska dokončíme, už to bude. Tady. Jo, vím. Toto musí počkat. Omlouvám se za lagy. Nelaguj. Furt se to musí lagovat. Co to je za školu, že tady není žádný vchod? Tady je vchod. Kvůli míru jsme to stavili. Dělej. 8 minut. Koukneme se na tu školu, pokud se mi to nebude sekat. No, ta škola vypadá pěkný. Já vám ukážu tý mapu. Tak tohle je moje město. Wow, úplně naše město. Tak, pokud se ti líbí, dej like, pokud se ti nelíbí, dej dislike, příštím díle. Úplně se proděláme, koník nám asi zmizel. Tak, pokud se ti opravdu líbí, dej like. Jo, tak rád, tak čau!